Takže dobrý den, dámy a pánové, hezký čtvrtek. Já vás vítám u mého dalšího videa z pokračování simulace České republiky na mistrovství světa 2002. Jo, máme to konečně za sebou, skupinu teda. A teď je to nejdůležitější, co nás čeká, a to jsou vyřazovací boje. Takže, jak už můžete vidět, nenacházíme se v IHF turnaji, ale nacházíme se v playoff. Nešlo to jinak udělat, pardon, nebyly ty skupiny tak, jak bychom to měli mít, takže jsem to vyřešil tímto způsobem, doufám, že to nikomu nevadí, konečně tam máme Pastrňáka a tak dále a tak dále. Takže bez dalšího okecávání jdeme na to. Pokud teda Česká republika dneska projde přes Německo, tak by to bylo super a mohli bychom pokračovat dále. A pokud Česká republika neprojde, tak uvidíme, jak to bude tady, když tak to dohraju tady. Nebo napište mi do komentářů, pokud byste chtěli, aby jsem to dohrál tady buď ve hře, když bychom dneska vypadli. Samozřejmě, když budeme pokračovat i tady ve hře. To, takže formace, podíváme se na formace, myslím, že by měly být stejný. Červenka, Krejčí, Pasta, Blumhardt, to Zahorna, Smejkal, jasný. Takže nějak tak podobně to asi bude, takže nebudu zdržovat a jdem se na to vrhnout. Jinak Švýcarsko vyhrálo 1-0, takže postupuje, mám takový pocit. A jdem na to. Zahajovací úvodní formace Červenka, Krejčí, Pastrňák. Jdem na to. Nejmelka chytá. První zákrok. Červenka, pojď. Jožký nahození. Pasta tam bojovalo, nic toho. Kempný, hezky vyražený puk, hezky. Ještě Červajs. Přesilovka za co? Držení, ale jo. Michaelis, jestli to čtu správně. Mark Michaelis. No, tak máme první přesilovku, super. Německý formaci zůstal Plachta a Klucl. Jestli jsem to přečetl asi dobře. teď tam kluci nechali puk, nevadí. Tak jo, jdeme vyvést kotouč. Tomino Hertlo. Ve první střela, která byla docela dosidovatá. Matěj Blu. Pastrňák. Hezky. Taková nečekaná jedovatá rána, nevím ani od koho, tam to není, Michal Kempný. Německo vyhazuje. A tím je všechno v naší přesilovky. No nějaký rychlý. Jaj, tady se nedomluvil, kluci blimel. A ještě jsme u puku. Grubauer chytá. No, dámy a pánové. Pěkný start do vyřazovacích bojů ve čtvrtfinále. Ale nějak se nám... Štětka. Pěkně. Uuu.
Šky David Kampf. Tam jste měli. Ještě brána boje. Ne. Čotka. Tak nic, tak brána se musí vracet. Další zákrat z nejmelky. No. We're moments away from getting back underway here with the puck drop. Team Germany. Vidíme, jak nám to půjde. Oh, hezky. Nejmelka zase. And they'll cover it up, forcing a stoppage in play. No. Team Czech Republic's got possession here in their own end. 10 minut za náma. Brubar chytá. Jsem zvědavý na tu německou střídačku. Když tam mají tu holčinu. Nebo holčinu. Trenérku. Asistentka trenéra. A Ona je prej specializovaná na... Skrý, dorážka. Grubar chytá. Ona je specializovaná na přesilovky. Že má jako nějakou fakt velkou bilanci na německý střídačce jako s přesilovkama. Takže... To jsem docela zvědavej. Jinak teďkon jsme asi promarnili šanci do odkrytý klece. Takže Černoch tam bojuje ve puk. Ano. Toto uči se dostal jako první. Flag Kuba. Ale že nikdo se spoluhráčů, tak to zkusí sám Kuba Flag. Černoch, Flag. Mám tunelu, bojujou. To už bylo moc. Podrž to. Jiříček. Jiříček zkusí vypálit. Paček. O, tyčinka. To zamrzí. Kuba Flek, tam nebude prostor. Zahorna tam ještě chtěl dorazit puk do prázdný brály, ale nepodařilo se mu to. Už se musíme vracet. A tady úplně bolný, hezky. Ještě bojujem. Pěkně. Hezky, co jsme zachytili kotouč ve střední, tady jsou útočníky. Tak, Matěj. Stihneme vystřelit? Ne, stihneme vystřelit. Plachta. Jo. Tak jsem zvědavý na statistiky, já bych řekl, že jsme byli o něco lepším týmem. Lineář 5, 5-1, hezky. Tak jo, no, až na přihrávky, tak jsme fakt a vyhraný vazování. Jsme lepším týmem. Což je dobře. Musíme pokračovat v útočném tlaku. Nebo ve vytváření tlaku. A ten, kdo tam přijde, určitě co třeba teď, tak ne. Červajs. Červajs se teď tady povodí. A Gruba je. We're still in the early stages of this period. We've still got zeros on the board. Germany's won the face-off. Mohli bychom vyhrávat hazování. Asi tak vši... Aha, my jsme Kempný. Ronek, Kempný. Vždycky pěkně. No, a tady je přečíslení, si ho zasáhl hezky.
hezky to udělal. Do prázdný zase tam mohl dorážet někdo, kdyby tam byl. Pasta. Kempný. On nám najíždí spoluhráč a je to Pasta dává gól. A vedeme taky 1-0. Yes. David Pastrňák nechal Kempný asistence. Super. Přeskočil, pardon. Tomáš Hertl. Je tam. Tomáš Hertl zvyšuje po samostatném úniku. No tak ne. Takže ještě s Honzou Ščotkou. Ale každopádně vedeme 2-0. Hned po rozehrání. Super. Dva rychlý góly. Poměrně krátký chvíli za sebou. Super. To nás dostalo na kůň. Tak Tomino Hertlo. Tomino Hertlo to zkusí znova. A je tam! Tomino Hertlo dává druhý gól. Asistentky zase. Honda Ščotka a Kunrátek. Super. Veselější druhá třetina. Super. 3-0. Tam to taky mohl Bulno zandávat do prázdní brány. Se nám nějak nedaří ta obrana sformulovat. Tohle bude trest. Podražení dvě minutky pro, jsem se jej nevšim, Honzu Ščotku. No, nevadí. Tak uvidíme, jak jim to natrénovala trenérka přesilovky. No. Vyhráli hned dozování. Hertl atakoval na vezem. Kempný Hertl. To nestih. Mráteku. Kotouče. Tady se nějak kluci nedomluvili. Hronek. To je všechno, dámy a pánové, přesilovky. Německa. Nic moc? No. Here in the back half of this period, Team Czech Republic's got a 3-0 lead. They have been in control right from the start. From one point man to another. Puck scooped up by Krejci. Climbs along the blue line. Goalie with a stop. Grubauer připraven. Some last second communication with the D as centers get ready to drop the puck. Team Germany's got a hold of the puck. Germany's got a hold of the puck. Info k mému kanálu. Ne, nebojte, nekončí. Ale teďkom vyjdou zítra. Zítra vyjde video za brankaře i za hráče, to jestli nebude hrát v repre. Pastrňák na Krejčího.
bych to ještě dopověděl, Skonda. Jaj. No, to se přeci jak nepohodl. Ale vyjde teda zítra v pátek, vyjde video za brankáře i za hráče, to máte v jednom. A v sobotu, pokud teda postoupíme dneska, to bylo vyhození. Ale pokud postoupíme, tak vyjde video i za Českou republiku. Vidíme, s kým budeme hrát. Jinak... Jinak byste si museli do komentářů napsat, co byste chtěli za videa, abych natáčel pak, no. Jakoby nějakou sérii třeba z NHL, z FIFA. Můžeme rozjet nějakou kariéru ve FIFA. Není problém, jako stačí fakt, napište a udělám na ní. Teď vidím v tom sebe menší problém, no. Takže pokud se ti video líbí, nezapomeň dát like, odběr a komentář. Pokud mě nesleduješ na Discordu, tak se připoj. Máš ho v popisku videa a tady jsem vám překlik ještě statistiky, ale to nevadí. Jestli chcete, tak... Tady statistiky jsou, takže se můžete podívat, to nebudu ukecávat, stopni si to a minem do třetí třetiny. Jinak se zápas dneska hraje od 15:20. Takže doufám, že to stihnu vydat ještě před zápasem. Ale asi jo. Pěkně. My se asi kluci nedomluvili, ale Červajs vyváží puk. A Grubauer připraven. Jo. Takže Krejčí navazování. Doufám, že se mu to tentokrát... O, to vede. Hronek! Hronková dělovka. Ještě tam bojovali o pokuci, ale nic, kempní a hezky. A to je zbytečný faul. Jo, dvě minuty za podražení. Kempní, myslím. Nic. No jo, tak jo. Druhá přesilovka, Německa. Zase, nebo to ještě je to něco jiného. Jo, dobrý. Ten první. Z toho ale měl už uplynout čas, ne? Jo, už uplynout. Pěkně vyražený. Hertl spěchá za pukem. Je tam jako první. Nikdo z hráčů tam nenajíždí, super, takže přijde. Prdele, ty jo. Konrátek může zavést do pásma. Teď se nedomluvili. Grubauer podrží. Ale vyhrávají, nevadí. Teď jsme se netrefili. Krejčí plachta. Krejčí bojuje puk. Plachtová nepřesná přihrávka. To už my jsme ale nepředu. A Grubauer zase zasahuje. Tak Krejčí, pojď, vyhraj to. To už jsme v plném počtu a offside máme. Ka. But they didn't give up anything. And the power play is now over.
Plenty of playing time left in this frame. 3-0 is where we sit. One team really enjoying this night, the other not so much. Možná mi jdou ty přesouvačky. Jo, přesouvačky, ty vyhrávání, vhazování. Streaking through center, they go on the attack. Picked up along the wall by Hurdle. Ty zahorna to nestih. Máme zase přesilovku za tady Němečkova. Zahákování Zbyněk Zohorna. Dvě minutky, no. Tak uvidíme, jestli víš, že Německo třetí přesilovou hru. No, naopak. Hezky, brankář, malo tohle bylo zbytečný, ale jsme u puku jako první. Jaj, tohle ale mělo být. On se tam prostě na ty nahrávky moje netrefí, nebo. Hezky, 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 hezky. Hop, Kempný. Kempnýsku, ooo! Oh! Kempný dává gol! Michal Kempný, Tomáš Hrtl a Hronek Filip, asistence. Tak to jo. Tak super. Pěkný, pěkný. Poslabení bych řekl. No. Poslabení 4-0, hezky. Hodně pěkný. Se nestává jen tak. Tak to vás ta Borka toho moc nenaučila, chlapče. Teď zvonila tyčinka. A zase podraží. Nějak to blbne, takže nevím, kdo šel. Vymelka chytá, super. David Krejčí. Se nedostal Kondrátek, puku byl zablokován, skleníčka hezky vybojoval puk. Našlem, dokázaný uvolnění, to bude. Pasta. Kondrátek vybojoval puk, au. Takový neschody u branky, Pastrňák. Kondrátek. Hrubá rozsahuje. Hrtlo. Tohle byla velká chyba naší obrany. Nebo někoho. Hezky. Tam je Hrtlo, ale to už jsme všichni. Všichni. V plný sestavě. Kledička, Kondrátek, Pastrňák, zase tyčka, nebo spojnice, nebo něco, co to tam zvonilo, Pastrňák, a tady chyba, skleničky, se nepohlídal prostor, mohla by velká škoda, skleníčka boje obuk, skleníčka možná nevybojila obuk. Zase podraží. Prdele. Ty vole. Dává go. Štůzl. Štécl. Tým dává svůj go. Snižuje tak na 4-1. Buffleck. Paček. Tady pedal lopu. To nám dalo na kůň, ty vole. Reflexes on display tonight. In front and a stoppage
A Vejmelka se snaží. Pastrnak's been fun to watch as he's been able to generate more offense, guys. He's getting my vote in this one. Taken along the wall by Kempney. Tried to connect the pass, but it doesn't go. And as we hit the final minute of this one, that has been a one-sided affair. Hronek. Černoch. Najíždí mu tam spoluhráči, ale... Moves it quickly over to Kempney. Jsme to zkusili a nic z toho. A to už je takový opatrná hra, si myslím. Myslím, že to mám v kapse, že postupujeme. Při úkulkům, aby postupili taky. Při úkulkům, aby postupili. A tady zase zbytečný faul. A to už nehodí. Is just seeping through this team now as they take yet another penalty. Play resumes here as he wins the draw inside the offensive zone. Kempný. Now into the offensive zone from the right side. Obrženo. Kempný je dvakrát. Kempný's got the puck in the back end. Huge steal. Se musí Kempný vracet. Tak je. Tam. Obstaven německou armádou. To už je všechno, dámy a pánové, tak jo. Vyrovnaný zápas. 10 minuty 10 nakonec, dobrý. No, nevadí, vyhráme jsme 4-1, postupujeme. Aspoň tady teda. Tady postupujeme, takže se odsimulujeme zbytek skupin, nebo zbytek toho simulovat do dalšího zápasu. Slovensko poráží Finsko 3-0. Tak to vám přeju, kluci, bratia slovenský. Pěkně. No a my budeme teda, pokud vyhrajeme, tak budeme hrát se Švýcarskem a Kanada se Slovenskem. Velice nepříjemný zápas. No nic, já už se s váma loučím, dámy a pánové. To by bylo z dnešního videa všechno a uvidíme se do dalšího videa. Zatím čau.